Uvažujme situaci, že máme hlavní trasu definovanou směrovým a výškovým vedením a dvě přidružené větve, které se od hlavní trasy odpojují, definované jak směrově, tak výškově. A můžeme samozřejmě chtít a budeme chtít po civilu, aby nám nějakým způsobem provedl zapsání a zakreslení, staničení, případně dalších hodnot v směrovém a výškovém vedení. Trasa 1 má podélný profil, podíváme na trasu 1, trasa 1 má podélný profil 7, zobrazení 7, to znamená, tato trasa má tedy stoupající podélný profil s zakružovacím obloukem, trasa 2 má naopak v jednotném sklonu. Budeme chtít vědět, vlastně v jakém místě dochází ke křížení a s jakou hodnotou a tak dále. Nejprve potřebujeme u směrového vedení získat informace, to znamená na kartě poznámky, dáme střídat popisky, trasa, staničení odsazení pevné, vybereme, kterou trasu chceme popsat, a to je ta hlavní trasa, a určíme bod. Mohu konkrétně průsečík určit, stejně tak u druhé trasy místo průsečíku. Pravým tlačítkem dokončím příkaz. Informace si mohu samozřejmě jednoduše takhle vytáhnout bokem. Znám název trasy, staničení, odsazení a hodnoty XY. To stejně udělám i s druhou trasou. Ve směrovém vedení to máme tedy popsané a známe přesné místo. V podélném profilu bychom chtěli znát obdobné informace. Jedná se o zobrazení podélného profilu jako takového, to znamená označím hlavní podélný profil, nahoře v ribonu rozbalím nabídku další nástroje a funkce a vezmu přidat křížení do zobrazení profilu. V příkazovém řádku se nás civil ptá, abychom vybrali objekty pro přidání do zobrazení profilu. Já tady nejdříve vyberu horní trasu, což je trasa 1. Vyberu, pravým tlačítkem potvrdím a v příkazovém řádku se mě zobrazí několik informací. Jednak vidím, že se jedná o trasu 1 a jednak samozřejmě mohu zakreslit úroveň vlastně vytvořeného povrchu a navržené nivelety. Takže za prvé, já teda budu chtít určitě zakreslit tu danou trasu a chci styl značky křížení nějakým způsobem zaznačit. Takže kliknu do sloupce styl značky křížení trasa 1 a řeknu, že dám stylem třeba standard. Vidíte, že těch nabídek tady máte několik, takže dáme standard. Mohu se samozřejmě podívat, co ten daný typ standard obsahuje. Když dáme upravit současný výběr, tak hlavně co se týká značky, vidíte, že to bude značeno kolečkem. Pokud nesouhlasíte, můžete si vybrat jiný, vytvořit případně kopii. Já to nechám být, takže dám OK standard. A konkrétně mi to určilo, že hodnota výšky je 176,50. Budu taktéž chtít zobrazit samozřejmě úroveň rozvržení, úroveň povrchu v daném místě nechci zobrazit, ale úroveň rozvržení, to znamená úroveň nivelety. A taktéž samozřejmě dám tam styl standard zobrazení křížení a dám OK. Možností výšky nechám použít objekt, tím se mě samozřejmě přímo určí hodnota výšky dané trasy A1. A dám OK. A když se podíváme do podélného profilu, dojde konkrétně k zakreslení vlastně hodnoty, kdy znám, že staničení je 1473,63, kontroluji si to, 1474,63, to je správně, a výška v daném místě je 189,06, jedná se o trasu 1 a odpojení té dané výšky, té dané trasy je ve výšce 189,06. Tady vidím, že není opraveno datové proužky, aby se vykazovaly správně niveletu a terén. Takže když se podívám do vlastností daného profilu a do proužku, tak data profilu, kódy nivelety a terénu,
profil 1, řekneme, že to bude z rozvržení, použít a je to správně. Pro kontrolu vidíte, že vlastně tady mě jde terén nad úrovní nivelety, což má vyšší hodnotu, takže je to správně OK. Takže výška v daném místě je 189,6 a to se taktéž správně prokopírovalo až sem. Kolečko zaznačené značí místo křížení na úrovni terénu. Že jsou tam ty hodnoty 2 je tím, že vlastně jsem přenesla a zaškrtla jsem, že chci přenést jak niveletu, tak konkrétně samozřejmě i to rozvršení. Druhou hodnotu samozřejmě mohu smazat, protože je pro mě v podstatě nepotřebná. Nebo si ji tam mohu nechat. To stejně udělám vlastně i s tou trasou 2, kdy označím podélný profil. Nahoře v ribbonu dám další nástroj a funkce, přidat křížení do zobrazení profilu. V příkazovém řádku vybrat objekty, vyberu trasu 2, potvrdím pravým tlačítkem a tady opět řeknu, že teda styl křížení povrch určitě tam nebudu chtít. Tady dáme standard, OK. Tady klidně můžeme udělat to, že dáme třeba jinčí značku, anebo necháme stejnou. Ono to není, to budeme oddělávat, takže standard, trasa 2, hodnotu výšky má nějakou a mě hlavně zajímá to rozvržení, v jakém bude místě, to je pro mě to důležité. Takže trasa a rozvržení, styl máme, dáme OK a je to zakresleno. Popisky se mě budou pravděpodobně přikrývat, vidíte, že tady jsou pod tím schované ty popisky s těmi otazníčky, takže já je s dovolením smažu, protože tam k ničemu nepotřebuji, to jsem smazala už moc informací, tak ještě jednou. Tak, staničení je 593,6, což je správně, a výšku 177,88, je to na úrovni terénu. A tady jenom opravíme, to je správně, opravíme výšky tak, aby odpovídaly niveleta, terén, data profilu, kódy terénu, první sloupci profil 1 dáme rozvržení, OK a je to spraveno. Tady vidíte, že vlastně terén mi jde pod úrovní nivelety, což je správně. Takže tohle je zakresleno. Teď bych chtěla znát sklon, podélný sklon v daném místě napojení. Zde se napojí vlastně na jednotný podélný sklon, který má hodnotu 1,88, protože nejsem v zakrušováku, jsem v přímé, což je v pořádku. Tady je ta situace trošku rozdílná a vyjdeme vlastně úplně z jiného zdroje informací. Když si kliknu na niveletu pravým tlačítkem myši, dostanu se k nabídce, kde mám položku dotaz. Já v té položce dotaz, což je plovoucí okno, zvětším to hodně, mám několik možností. Bavím se o profilu a mohu určovat staničení a výška profilu v bodu, nebo rozsah výšek profilu v místě staničení. Případně, když se podívám na zobrazení profilu, jsem schopna určovat jak staničení a výška, nebo výška a spád zobrazení profilu mezi body. V tomto místě bych potřeba vidět spád, takže dám výška a spád zobrazení profilu mezi body. A vybíráme zobrazení, to je tuším zobrazení 4. Pokud si nejsem jistá, vezmu modrou a zelenou kostku. Tady vidíte, že máme zobrazení 4. Jednoduše kliknu na daný profil a mám to vybráno. OK. Tak a já chci vědět spád definovaný mezi dvěma body. To znamená, že chtělo by to písat, na jakou vlastně šířku se budu napojovat, to znamená, znám šířku dané komunikace, kterou se připojí. Řekněme, že má tedy daná komunikace šířku 2,75 a 2,75 a potřebuji znát
vlastně sklon v délce jízdního pruhu 2x75. Znamená, že bych určila jeden bod, na druhé straně od místa křížení druhý bod. Seznám tedy hodnotu staničení v prvním bodě, v druhém bodě, spád i sklon. Spád je tam minus 5,9 v tečném případě a v případě vlastně vytvořeného vlastně tečného bodu v daném místě, kde je dobré si to překreslit geometricky, je spád tedy minus 3,7. To je tedy hodnota spádu. Takhle jsem získala vlastně informace, které potřebuji pro určení výšky a napojení. Můžeme si ještě prokázat, že vlastně dané popisky jsou naprosto dynamické. Uvažujeme tady tu trasu 2, která je na začátku úseku, původní vlastně průsečky na úrovni terénu a řekněme, že z nějakého konkrétního důvodu dojde k úpravě velety a výškového posunu. To znamená, že z výšky 177,88 se dostaneme na nějakou jinou výšku, něco výše, třeba 179,46. Když se podíváme do podélného profilu, vidíte, že došlo i k upravení napojení výšek a je to tedy naprosto správně. Takže i takhle by to dynamicky reagovalo na vaši případnou změnu.